Takže jo, ahoj lidi, já vás tady zdravím u našeho videa. Tentokrát je to z mojí plochy, jak už můžete vidět. Toho se nevšimejte, tady toho jo, Vegasa, to jsem zkoušel nějak stáhnout. To je jedno, ale jsem tady kvůli jiné věci, kvůli tomu, že natáčím přes Action, abyste věděli. Což je výborný program, ale je to taková menší informačka o tom, že přidali do hry The Hunter, jestli ji někdo znáte, budu ji určitě točit, přidali novou rezervaci, je to australská, dneska jsem přišel a úplně super, takže to ještě budou videa. Jak já jsem tady tu super hru nemohl točit kvůli tomu, že jsem natáčel přes DX Story, který prostě to neutáhlo tolik, prostě viděli jste sami to GTAčko, takže to jsem se tady chtěla taky omluvit. A takže určitě Action je jeden z nejlepších programů na natáčení her i plochy. Ani se nemusí pomalu renderovat, takže prostě skvělý program. Teď nějak bude taky menší test taky, protože dám vlastně to ve Full HD by to mělo být a zkusím to dát rovnou na YouTube a uvidím, jak to dopadne. Takže to bude fakt kratoučký, pár minut, jenom taková informačka o tom. A zároveň bych vám teda mohl představit trošku The Hunter, protože pak budeme rovnou ve hře. Takže funguje to takhle, že máte vlastně to přes internet, spustíte si ikonu, nainstalujete, pustíte a takový launcher, v kterým ale se dělají ty věci jako na obhání, opět tady máte. A ještě jedna věc, tady ta hra je free to play, můžete si ji volně stáhnout, ale pod jednou podmínkou. Funguje to tak, že vlastně vy můžete lovit jelence ušatý. Je to, teda pokud jsem to ještě neřekl, je to velice reálný simulátor lovu. Takže vy můžete lovit jenom jelence ušatý, do rezervací můžete všech a máte pouze tu jednoranou kulovnici a nábadení máte na omezení, nebo já teda aspoň jsem neměl, nevím jak to, ale myslím, že asi tak všichni. Jo, takže tak funguje. A pokud chcete lovit něco jiného, tady máme licence, takže klocany, jelence, bělocasí, vapity a tak dále, tak musíte si to buď koupit za opravdické peníze, což funguje jako prémium tady, to můžete lovit všechno, ještě sám samodoplňují munice a tak. Ale pokud nechcete, tak můžete za ty GM kam si koupit dost peněz, jo, a dají si získat misema, tam se jdou získat moje questy, třeba tady laskavost pro přítele, ulov samce našetého s nejméně 8 typickými výsadami a dostanu se to 300 tím GM. Nebo soutěže, ty fungují tak, že vlastně vy si připojíte do nějaký soutěže, třeba tady. Jediná smrtonosná střela z největší vzdálenosti kulovnicí hrává a je to Muldeer Long Shot. Takže vy si dáte aktivovat, mám to tady naběhlý, a jakmile ulovíte ten Muldeer, což je jelence ušatý, jakkoliv když ho ulovíte, tak vám naběhne kolikátý jste se umístili a rovnou se to započítá, když ho hned ulovíte. Jo, výsledky vám to hned ukáže a zase když ulovíte co nejdál zase, tak pak vám to zase nahodí, jo, takhle další. A odpočítávají se a za to můžete vyhrát, když budete jen z prvních, kdo vyhraje, jo, fakt když budete dobrý, tak můžete vyhrát někdy IM, který se za ty se koupí všechno, jo, vidíte tady IM, i tady tu dokonce můžete si koupit, nevím, tady na začátku, nebo tady tu kovnici, tady máte krátké ruční zbraně, nebo brokovnice, ta ještě jedna věc, která se dá koupit za ty IM, teda za ty DM, tak si je tady ta brokovnice, s kterou můžete střílet po určitým nákupu různých munic, můžete střílet prakticky všechno. Jo, takže ta hra je trošku pay to win a neříkám, že tady ta hra je pay to win. Mně nepřijde, že je spíš free to play. Je free to play a museli byste u toho stravit strašně moc hodně, abyste fakt, jo, ale když si zaplatíte pár korun, tak můžete hrát v pohodě. Jo, takže já myslím, že v té hře není žádný problém nějak nebo takhle. Je to fakt dobrá hra, uvidíte sami pak na tím gameplay. Takže tak no, ještě budu teď, co bych vám tady ještě ukázal. Chcete získat EMS, tak vidíte, že můžete získat několika způsobama. Tady to jsou ty, tomu bych moc nevěřil, no to je, no tam jste nějak peníze a pak dostanete, nebo já nevím, jo. Sponsor Pay, to je něco taky, Video Stripe, no něco
No, abych stejně věřil, to je takový ty, no. Jako nějak, můžete taky tím nějak získat něco. Video, když slídnu tady. Nějak asi bude možná. Je. No, ops. No, to je jasný, že to je. No to je to, že takhle se dají získat, anebo fakt koupit vyloženě. Já jsem si to načte, jo, je tady. Já jich mám 40, já jsem si koupil za 100, má tady 5 euro, 5 USD, to jsou americký dolary. A jde to i přes PaySafeCard, jo, takže v pohodě, jde. A tady to upgrade, což je ten právě to 3měsíční a můžete, když si koupíte za 15 dolarů, tak máte 3 měsíce, můžete lovit všechny animals, můžete do všech rezervací, máte neomezeně basic ammo, máte 2 extra weapon plus 5 to, jo, takže tady máte ještě nějaký věci, jo, a tady ty zbraně můžete dostat. A když si koupíte jedno basic membership 3 měsíce, tak máte total license to hunt all animals do všech rezerv, ale nemáte ty zbraně, jo, to je těch 5 euro právě. Ale ještě bych chtěl říct, že přístup do všech rezervací má i basic hráč, jo, takže tak. No, tak řekl bych, že jsem to tady nějak představil. Kdybyste si s ničím nevěděli hrady nebo něco takového, tak můžete napsat. Nějak je tady multiplayer docela dobrý, že jde se na hon vlastně, jo, což je taky docela zábava. No jde to teda nějak pomalu, nevím čím to je, internet by měl být rychlej, no to je jedno. No já tohle byl taky takový menší test a zároveň informačka, co bych chtěl taky točit, ale ještě určitě to nekončí tím, že bych netočil to GTAčko, to určitě taky budu točit, takže tak, to jako ne, že bych přestal, akorát se mi to neuložilo, takže to se tam dotáhnu tam, kde jsem skončil a no nějak se s tím zkrátka vypořádám. No a jo, tak já to tady asi ukončím a dneska ještě možná večer bych natočil ještě jeden díl. Uvidím, jak to všechno dopadne. Tak jo, tak já vám děkuji za to, že jste toto video slídli. Pokud se vám líbilo, můžete dát like, odběr. A zatím čau.